Má pro nás připravenou svoji show. Je to Tania. Dává nám mikrofon. Musíme blíž. Tu blíž. Tania pro nás má připravenou show. Tania dělá show celoročně na různých zápasech NBA, WNBA. Před dvěma lety dělala show uprostřed, respektive v poločase, v finále NBA. Takže máme se na co těšit. Pokud někdo z těch z nás, co jsme dole třeba z týmu, je možný vypít i tu nejbližší, tady v nějaký půlkruh. So, guys, if you want to come and join us here, anybody, you can come down here and we'll use some of us. So, thank you for being here, and Tania, it's your turn now.
Thank you.
Caribbean.